Zjistěte, jak váš věk, zdraví a další faktory ovlivňují cenu životního pojištění. Náš kompletní průvodce vám ukáže, jak optimalizovat pojistku a ušetřit peníze. Na životního pojištění závisí na věku, zdravotním stavu, povolání a rozsahu pojistného krytí. Základní pojistka je levnější než komplexní pojištění zahrnující širší škálu rizik. Pečlivě zvažte rizika, která chcete pokrýt. Strávně nastavte pojistné částky. Zdravý životní styl může vést k výhodnějším podmínkám pojištění. Pravidelně revidujte pojistnou smlouvu a upravujte ji podle aktuálních potřeb. Životní pojištění je často opomíjeným produktem. Přeci se mi nic nemůže stát, říkají mnozí lidé, kteří podceňují rizika každodenního života. Realita však může být neuprosná. Nehody, vážná onemocnění či neočekávané životní situace mohou způsobit značné finanční problémy, obzvláště pokud splácíte hypotéku nebo máte jiné dlouhodobé závazky. Právě proto je důležité zvážit sjednání životního pojištění, které kryje klíčová rizika, jako jsou umrtí, trvalé následky úrazu, invalidita nebo pracovní neschopnost. Tento produkt vám poskytne jistotu, že vaše rodina bude finančně zabezpečená, i když se stane to nejhorší. Životní pojištění nemusí být zbytečně drahé, pokud víte, co ovlivňuje jeho cenu. Klíčové faktory zahrnují váš věk, zdravotní stav, povolání a životní styl. Například mladší lidé, kteří nekouří a vykonávají méně rizikové povolání, mohou získat výrazně výhodnější podmínky pojištění. Strávně nastavené životní pojištění pokrývá všechna potřebná rizika a zároveň je co nejvýhodnější. Životní pojištění je finanční produkt, který by měl primárně sloužit k ochraně vás a vaší rodiny v případě nepříznivých událostí, jako jsou úmrtí, invalidita, vážné onemocnění nebo pracovní neschopnost. Jeho princip je velmi jednoduchý. Pravidelně platíte sjednané pojistné a v případě pojistné události definované ve smlouvě vám pojišťovna vyplatí dohodnutou částku. Peníze od pojišťovny vám pomohou finančně zajistit rodinu a pokrýt různé závazky, například splácení hypotéky. Jaké jsou varianty životního pojištění? Životní pojištění existuje v několika variantách, které se liší svým zaměřením a účelem. Ze nejčastěji sjednávané patří. Rizikové životní pojištění tato varianta je nejjednodušší a slouží k zajištění finanční podpory pro vaši rodinu v případě umrtí. Pojišťovna vyplatí sjednanou částku obmyšleným osobám. Rizikové životní pojištění se neakumuluje a neobsahuje žádnou investiční složku, proto je obvykle cenově dostupnější. Investiční životní pojištění kombinuje pojištění pro případ smrti a dožití s investiční složkou. Část pojistného je investována do podílových fondů, přičemž si můžete vybírat z různě zaměřených fondů, které se liší očekávaným zhodnocením a mírou rizika. Výnos není garantován. Kapitálové životní pojištění, podobně jako investiční pojištění, i kapitálové životní pojištění kombinuje ochranu s akumulací kapitálu. Na rozdíl od investičního pojištění je však výnos garantovaný. Každá z těchto variant nabízí odlišné výhody a je vhodná pro jiné potřeby, proto je důležité pečlivě zvážit, která nejlépe odpovídá vašim cílům a finanční situaci. Jaké faktory mají vliv na cenu životního pojištění? Jeho cena není pevně daná a ovlivňuje i řada faktorů, které určují, jak vysoké pojistné budete platit. Ze nejdůležitější patří váš věk, zdravotní stav a povolání. Mladší lidé bez zdravotních problémů obvykle platí nižší pojistné, zatímco ti s vyšším rizikem úrazu nebo nemoci si mohou připlatit. Dalším významným faktorem je výše a rozsah pojistného krytí, tedy jaká rizika jsou zahrnuta a jak vysokou částku chcete mít pojištěnou. Tyto faktory společně určují, kolik za životní pojištění zaplatíte, a proto je důležité je pečlivě zvážit při jeho sjednávání. Věk hraje v životním pojištění zásadní roli, čím mladší je pojištěnec, tím nižší pojistné může očekávat. To platí zejména u dětského pojištění a pojištění pro mladé dospělé do 25 let, které patří k cenově nejvýhodnějším právě díky nízkému věku pojištěného. Mladší lidé jsou považováni za méně rizikové, protože u nich obecně existuje menší pravděpodobnost vážných zdravotních problémů nebo umrtí v blízké budoucnosti. Tento nižší rizikový profil se promítá do výše pojistného. Naopak, jakmile člověk stárne, roste i riziko zdravotních komplikací, což pojišťovny zohledňují zvýšením ceny pojistného. Proto je výhodné sjednat životní pojištění co nejdříve, aby byla zajištěna nižší cena po celou dobu trvání pojištění. Zdravý člověk, který pravidelně dochází na preventivní prohlídky a nemá závažné zdravotní problémy, může získat levnější pojištění. Naopak lidé se zdravotními komplikacemi mohou čelit vyššímu pojistnému, protože pojišťovny vnímají vyšší riziko, že dojde k pojistné události. V některých případech mohou být určité zdravotní stavy z pojištění zcela vyloučeny, což znamená, že pojišťovna nebude hradit náklady spojené s těmito konkrétními onemocněními nebo stavy. V extrémních případech může zdravotní stav dokonce vést k odmítnutí uzavření pojištění. Lidé s méně závažnými zdravotními problémy mohou být pojištěni, ale za cenu vyšších přirážek. Proto je pro získání výhodnějšího pojistného klíčové udržovat dobré zdraví a pravidelně navštěvovat lékaře. Některé pojišťovny odměňují klienty, kteří se starají o své zdraví, cenovým zvýhodněním. Slevu můžete získat, pokud nekouříte, udržujete si optimální váhu a pravidelně sportujete. Abyste mohli využít těchto výhod, často stačí projít zdravotní prohlídkou a doložit výsledky, které potvrzují váš dobrý zdravotní stav. V některých případech můžete získat slevu i tehdy, pokud se zavážete ke zlepšení svého životního stylu, například přestat kouřit nebo zhubnout v určitém časovém období. Pojišťovny zohledňují rizika spojená s vaší pracovní činností, což má přímý vliv na cenu životního pojištění. Lidé pracující v rizikových profesích, jako jsou stavební dělníci, hasiči nebo ti, kteří manipulují s nebezpečnými látkami, obvykle platí vyšší pojistné, protože u nich existuje větší pravděpodobnost úrazu nebo nemoci. Na druhé straně zaměstnanci s méně rizikovou prací, například kancelářští pracovníci nebo učitelé, mohou očekávat nižší pojistné. Pojišťovny tímto způsobem přizpůsobují cenu pojistky individuálnímu rizikovému profilu každého klienta, aby zajistili odpovídající krytí podle konkrétních rizik spojených s jejich povoláním. Rozsah pojištění má přímý vliv na cenu životního pojištění. Pokud si zvolíte základní pojistku, která pokrývá pouze nejzávažnější pojistná rizika, jako jsou smrt, trvalé následky úrazu a trvalá invalidita, úrazem i nemocí, bude pojistné nižší. Tyto události jsou pro pojišťovny méně pravděpodobné a z pohledu rizika méně nákladné, což se promítá do nižší ceny pojištění. Naopak, pokud si sjednáte komplexní pojištění, které zahrnuje širší škálu rizik, jako je denní očkodné při úrazu, hospitalizace, vážná onemocnění, pracovní neschopnost nebo dokonce splácení úvěru při ztrátě příjmu, cena pojištění bude vyšší. Pojistná částka představuje maximální sumu, kterou pojišťovna vyplatí v případě pojistné události. Čím vyšší částku si nastavíte, tím vyšší bude i pojistné, které budete pravidelně platit. Vyšší pojistná částka zajišťuje větší finanční zabezpečení pro vaše blízké, což ale zároveň znamená vyšší riziko pro pojišťovnu a tím pádem i vyšší cenu pojištění. Naopak, pokud si zvolíte nižší pojistnou částku, vaše pojistné bude nižší, ale i finanční krytí v případě pojistné události bude omezenější. Správné nastavení pojistné částky je klíčové pro vyvážení ceny pojištění a požadované ochrany. Klíčem k výběru správného životního pojištění je důkladné zvážení rizik, která vás skutečně ohrožují, a optimální nastavení pojistných částek. Nemá smysl platit za krytí událostí, které jsou pro vás nepravděpodobné. Důležité je zaměřit se na ta rizika, která by mohla výrazně ovlivnit váš život a finanční situaci vaší rodiny. Správně nastavené pojištění vám poskytne potřebnou ochranu, aniž byste museli zbytečně utrácet. Tento průvodce vám pomůže zvolit pojištění, které bude nejen efektivní, ale také cenově dostupné. Stanovte si, která rizika chcete pojistit, zvažte, zda potřebujete komplexní krytí, nebo se zaměříte na závažná rizika, jako je invalidita, vážné onemocnění nebo smrt. Určete si potřebnou výši krytí vyšší částky pro velká rizika a nižší pro méně závažná. Porovnejte nabídky pojišťoven, buďte obezřetní ohledně výluk a podmínek, s čímž vám může pomoci odborník nebo online srovnávač. Pravidelně revidujte pojistnou smlouvu z snížení nebo zrušení některých krytí, pokud to již není potřebné. Informujte pojišťovnu o změnách ve vašem životě například při svatbě, rozvodu nebo narození dítěte. Sjednejte pojištění, co nejdříve mladší lidé získají výhodnější podmínky. Udržujte zdravý životní styl a choďte na preventivní prohlídky snižují náklady na pojištění. Využijte slevy a bonusy sledujte aktuální akce pojišťoven.